určitě si pamatuje, pokud jste byli na mém livestreamu, takže jsem hrál Half-Life The Opposing Force. Tuto hru jsem se rozhodl i natočit z ní let's play na můj kanál, protože jaksi vám nevadilo, že ji hraju a ptali jste se ohledně této hry, jestli ji budu natáčet. No, tak jsem se rozhodl, že ji natočím a první díl vám hodím asi zítra. Takže se máte na co těšit. Určitě, zatím skipy kick smrže za čest práci.